Jo, já tam půjdu. No, i tam nohu. Já vám tam dám jednu. Celej! Pojď! Ty ko mne! Ale hotovo, jo? Mladší žáci, na 20. místě umístilo SDA Omlenice, 14. místo Besednice B, mladší žáci, 15. místo SDA Velešín B, mladší žáci. Potřeš, vlastně to místo SDA Malonty B, mladší žáci. Se umístil Bubenov. Zatleskáme ještě. Patnácté místo, Velešína, mladší žáci. Čtrnácté místo, Besednice A, mladší žáci. Třinácté místo, Vojné, mladší žáci. Paráda, už vám to nemusím říkat. 11. místo Benešov A, mladší žáci. 10. místo Malonty A, mladší žáci. SDA napíši, co? Netřebice, mladší žáci. 8. místo SDA Besednice. Sedmičku Přídolí B, mladší žáci. Přídolí A, mladší žáci. Soběnov B, mladší žáci. A těsně pod Bednou. Nová Ves A, mladší žáci. A jsme na třetím místě. Soběnov A, mladší žáci. Celé družstvo. Pozice, stříbrný. Brlok, mladší žáci. Holubov, mladší žáci. Přídolí, starší žáci. 11. místo, SDH Malonty, starší žáci. 11. místě se umístilo SDH Zubčice, starší žáci. 11. místo SDA Omlenice, starší žáci.
SDA Netřebice 10. místo. 9. místo SDH Brloch A. 8. místo Besednice starší žáci. Sob sedmička. 7. místo Velešín B starší žáci. 6. místo Brloch B, starší žáci. 5. Velešín A, starší žáci. Těsně pod Brnou. SDH Mojné. Družstvo. Soběno, starší žáci. Žáci, taky celé družstvo. Máme šampiony. Teď jo, máme šampiony. A první místo. Nová Ves. Já bych vám chtěl poděkovat všem za účast. Byli jste skvělí. Jaký asi vypnu? Byli jste skvělí. A doufám, že přijedete na pohár starosti 18. června. Aby jsme tu měli takový dosazení znova. Takže slyšíte tentokrát až na náměstí. Požárnímu sportu. Martinka Pleděr, mimo auto. Vem se tu tři. Pozor! Tady na Benešovský stánky.